Tak já bych vás se přivítal opět na svém kanále a dneska po dlouhé době, jelikož fakt není čas všechno natáčet, si dáme takový menší unboxing zase věcí, které nám dorazily na e-shop. Dá se říct, že víceméně pro vás. Něco je pro mě. No a potom jako tak různě. Tak, první tady máme dva kusany od firmy ITB. A to čmeláčky. Chodí nám to postupně. Vypadá to takhle pěkně, jak každý ví. A čmeláčku není nikdy dost. V mých ještě z původní objednávky chybí něco kolem 6. Druhý máme taky čmeláka. V druhé krabičce máme pár modelů velikosti H2. Já si nejdřív všechny vyndám a potom se na ně společně podíváme. Tak, 2 tétečka a něco málo pro Hánu káze. Samozřejmě postupem času, teď se k tomu začínám prokousávat, tak zveřejním samozřejmě i něco pro enkaře, protože toho taky není nikdy dost. Tak, první mašina. Co myslíte jinýho? Čmelák, jak jinak. Další mašina. Zase čmelák, to máme 4 kousky. Z toho samozřejmě 2 jsou pro mě. Tak, další lokomotiva T4781077 Barča ve velikosti H0. Další máme lokomotivu 733, takže úplně parádní kousek, na který bych si chtěl samozřejmě natočit i videjko z jízdy. 742086, další kusan. Koukám, že má vyskočený zábradlí, to znamená, že ho budeme muset opravit. Další ČD Cargo 163233, úplně luxusní lokomotiva. Bejt hánulkář, tak jdu do ní hned. Tak, další kousíček 820 063. Opět parádní kus, jediný, co mě štve, že to nedělají i v TTčku, protože bych si ji hned dal, to si 100% vyzkoušíme na ovále. A další lokomotiva 742238 ČD Cargo, opět delikatesní záležitost, zase s vypadlým zábradlím, nic, co bychom nezvládli nasadit zpátky, takže nasadíme, zase vyzkoušíme. Myslím si, že tento unboxing bude takovej úspěšný, protože všechny lokomotivy, co tady máme, bych rád projel. Takže jdeme na to. První, co vyzkouším, tak bude kocour ve velikosti H0. Provoz analogový, trafo FZ1, takže stará dobrá klasika. Jízdní vlastnosti perfektní, krásně pomalý, tichý chod. Teď jedeme přibližně na nějakých 2,5 V. Můžeme samozřejmě zkusit plnohodnotnou jízdu přes výhybky, protože nemám zapojený, ale i tak se to aspoň trošku nechá.
Tak, koncové osvětlení tak při 2 voltech téměř nesvítí. Ale když tomu dáme trošku víc šťávy, tak svítí dobře. Tak, to máme první. Druhýho zkusíme. Dalšího kocoura. Řada 740. Úplně stejné jízdní vlastnosti. Takže netřeba nějak extra zajíždět. Tak, třetí. Tentokrát šedé kargo. Lokomotivy mají, co se týká nátěru, tak nátěr vypadá velmi slibně. Jízdní vlastnosti taky perfektní. Tak spouštěcí napětí někde kolem 1,8 V, takže si myslím, že na digitál to bude opravdu perfekt. Maximální rychlost, taktéž. Tak, to byl třetí kocour z dnešní nové zásilky. Tak, teď si zkoušíme Pershingka, také v barvách ČD Cargo. Krásný, tichý chod. Maximální rychlost je opravdu maximální. Jízda taktéž opět od 1,8 V, absolutně perfektní.
Takže opět luxus, jak jinak. Tak, další tady máme Bardotku, řada T478, takže ČSD, taky 1,8 V, perfektní, krásný jízdní vlastnosti. Tady v naklopených obloukách se nám trošku ozývá. Je možný, že to je tím, že jsou ty oblouky naklopený moc. Tam je rozdíl nějakého 1 až 1,5 mm. Se ještě na to podívám, tam bude jenom tady na zadním podvozku, jak je to slyšet. Tak tam se bude jednat o zřejmě zúžení nebo spíš špatný rozchod dvojkolí. Takže to poladíme ještě. Tak a jako poslední je řada 820. Tato lokomotiva vypadá velmi povedeně. Jediné, co se mi nelíbí, tak je, že tahle strana je hodně těžká. Druhá strana je zase tak lehká, že v naklopených obloukách si myslím, že to bude dělat problémy. Pokud bude trať rovná, tak to bude dobrý, ale v naklopení to bude prostě vykolejovat. Tam bych navrhoval samozřejmě před samotným prodejem po domluvení se zákazníkem, že se ta přední část zatíží například závažím z auta, kde se nalepí třeba 2-3 kousky, pak si myslím, že to bude jezdit dobře, ale tohohle bych se bál to prostě pustit do oběhu, aby to samo jelo. Pokud samozřejmě nebudou naklopené oblouky, tak si myslím, že to bude v pohodě. Ale takhle při té samotné jízdě teď bylo vidět, jak se to naklopilo, protože se nadzvedne celý vlak. A teď je to krásně vidět na tom videu, jak je přední dvojkolí ve vzduchu. Ona to tady může být totiž zrovna tím zlomem na té koleji, který je velký, a ta mašina, která je prostě těžká, to přejede bez problémů. Ale tadyhle z toho, jak to je prostě lehunký, tak to nepřejede. Jinak jízdní vlastnosti perfektní, až prostě na tu váhu té přední části. Ono je možný, že pokud se lokomotiva nechá zajezdit tak, jak má, tak si to všechno ustálí, sedne si to. Ten podvozek samozřejmě si myslím, že je hodně přitažený, což taky může dělat. To znamená, že ještě ho trošku poladím, povolím a myslím si, že to bude taky v pohodě. Ale samozřejmě určitě bych tam nějaký to závaží dal, protože spolíhat se na to, že to bude podvozkem, je takový špatný. Tak, teď bylo vidět, že to je venku zás. Takže s tím si ještě pohrajem. No a pak tady máme 4 čmeláky v TTčku. Každý ten čmelák má, nebo spíš každý ten pár má jiné výrobní číslo. Nevím, jestli se to podaří zaostřit. Tenhle je T699 0084. A tenhle druhý krasavec. Ten se mi nepodaří zaostřit asi. T669 1172. Takže tady máme dvě různá výrobní čísla, což je ta nová série, která měla být až někdy v září. Tak už ji máme samozřejmě teďko dřív.
samozřejmě je vtipné, jak obě dvě mašiny jsou jinak rychlý, jinak hlučný, ale zase je to tím, že prostě to není zaježděný, není to sedlý. Teď už vidíme, že už se nás spojili. A v téhle mašině, která je hlučnější, tam je to způsobené tím, že tam se zřejmě chytá nějaký kousek drátku, osetrvačník, takže to stačí jenom rozebrat a počistit. Tahle lokomotiva bude, nebo ty dvě budou stejně pro mě, takže já už si to s tím poladím, pohraju. Tady máme další dva kusany. Ty už jsou upoznání těžší. Takže samozřejmě ta nemová dvojice už se nám o slovo přihlásila. Akorát ještě jediný, co uvažuju, tak samozřejmě nějaký výrobní číslo je mi takřka asi ukradený, protože jak každý ví, tak zrovna éru ČSD, tu čtvrtou, třetí epochu nejedu, takže stejně nechám asi přelakovat. Nebo pokud na to nejedu čas, tak si je přelakuju sám do nějakých normálních nátěrů. Samozřejmě pokud by se stalo, že MTBčko vyrobí jiný odstín, než je tenhle červený, tak samozřejmě je pustím dál a pořídím si jiný. Zatím samozřejmě nic jiného není, nikdo jiný nám to v TTčku udělat ani nechce, takže zatím volba je jasná. Takže to je takové krátké seznámení s zásilkou v TTčku. Takže to je pro dnešek všechno. Já vám děkuju a zase příště se uvidíme u nějakého dalšího videa, nebo spíš uslyšíme.